Čus démoni. Jelikož pod mojím posledním videem bylo hodně komentářů, co se týkalo Justina Biebera a Kazmy. A chodilo mi hodně dotazů na moji facebookovou stránku. Jelikož jsem tam psal, že to byla taková ta Kazmovina. Takže jako chápu to. A hodně jako jste mi psali, kde jsem to vzal, že to byl Kazma tady to, proč si to vůbec myslel na tohleto. Takže já jsem zvolil tady tu cestu formou videa, než vám to budu vypisovat pod to video do komentářů. Že by to bylo nadlouho a ukážu vám i nějaký věci a proč si zrovna myslím, že to byla taková ta Kazmovina. Kdo neviděl poslední video a neví, o co jde, tak já vám hodím někam sem nebo sem, prej, budete mít okýnko a můžete si na to kliknout, bude tam video, to předposlední, čeho se to týká. Vůbec ze všeho nejdřív chci říct, že Kazmu a jeho tým, co je a one man show jako respektu, jelikož si to pamatuju ještě na streamu, jak začínal ještě jakoby za starých časů a sledoval jsem to a sleduju to pořád, takže jako chci říct, že to fakt respektuju a to, co dělají a to, co dokázali, tady se nepovedlo vůbec nikomu jako v Česku, jo. Takže o to víc respekt, nicméně tady to mi přijde trošičku jako takový jako možná odfláknutý nebo ne úplně dotažený do toho, ale myslím si, že to není úplně jenom jedno jakoby video, jako jo, který tam bude asi víc věcí, jako nebo nevím. Jo, ale furt nejde prostě, aby ten Kazma tady někoho dostával. Ne, jako fakt to, co dělá opravdu dobře. Ale možná tím, že jsem i u toho byl, tady u té harfy a mám to natočený, tak jako si myslím, že to mám větší možnost to rozebrat a přijít na to, že prostě, že tam jsou nějaký chyby, jako, které mi přijdou, jako, jo, takže kdo ví. A mohl jsem zjistit, že jde o tu Kazmovi. Úplně první věc bylo jako uvedení, jo, toho Biebera. My jsme byli u metra, tam jak se vystupuje u O2 Areny, tak někdo v tu chvíli já to nemám natočený, jo. To mě docela štve, protože to by bylo docela to, ale někdo prostě zahlásil takovým tím, jak je na NHL, jo. Taky to ladies and gentlemen, úplně jo. Já nevím, Justin Bieber prostě, že je coming Justin Bieber nebo něco takového, jo, že tam zaspívá. V angličtině to bylo a najednou úplně rána, jo, dělo buchy tohleto, takže to si myslím, že už jako je takový jako divný, jo. Další věc je ta, že si myslím jako, že Justin Bieber jako takový by nevystoupil, že na střeše obchodního střediska. To mi přijde trošičku divný před koncertem, jo. Jako, jelikož se to nějak nikdy nestalo, co jsem jako si zjišťoval nebo tohleto. Nejsem žádný fanoušek nebo něco takového, ale vzhledem díky tady tomu videu a tím jako důkazu, že jsem se do toho nějak toho trošku, tak jsem si to zjistil, nikdy se to jakoby nestalo, jo. Nebo jsem to nenašel aspoň, takže tohle mi přišlo taky trošičku zpětně divný, jo, jako. Oblečení zvolili tak, že mu nebylo vidět, měl takhle kapucu, jo. Prostě takovouhle velkou kapucu. Nevím, že tam měl i kšiltovku nebo něco, takže snad brejle, ale to nevím, jo. To bylo daleko, to zase na tom videu nejde vidět, ale mám dojem, že když nastupoval do toho auta, tak měl prostě brejle, takže mu nebylo vidět vůbec jakoby do obličeje, takže takhle nějak to. Ale prostě člověk nevidí, takže zvolený jakoby dobře. Ale zase na druhou stranu, tady tím stylem, jakým tam byl oblečený, se ten Justin Bieber nějak neoblíkal, jo, co byly fotky, já nevím, z té party, kde byl a tady to s těma holkama, tak vypadal, jakoby, nebo byl oblečený úplně jinak, jo, v jiném stylu, jako, takže tady to úplně nebylo tak dotažený, ale kdo to může předvídat, jak, jakoby v jakém stylu se bude oblíkat, jo. Ale to video, jak já tam točím, že když nastupuje do toho auta, jo, jak tam ty holky prostě běžou, dvou tam a tohleto, tak tu chvíli to taky nemám bohužel natočení, tam to nejde vidět, nebo mám to natočení, ale nejde to tam vidět, protože tam jde zrovna chlápek přes to a prostě jsem to nezachytil, jo, takže to je špatný, tam jde vidět jenom z dálky, že tam nastupuje, což mě mrzí, protože podle toho by se to dalo určitě nějak určit, ale několik lidí tam, kde jsme stáli, včetně mojí ségry, řeklo, že je hrozně moc vysoký, jo, jako. Což jim to přijde jako takový to, že je úplně vysoký, jo, úplně takový to udivení. A já jsem si to dohledal a Justin Bieber měří na Wikipedii, teda to píšou, což si myslím, že bude pravda, nějaký 175 čísel. Dá se dohledat vejška toho S-kovýho Mercedesu, co tam bylo, a to mi úplně nesedí, jo, jako. Takže, jako, to je normálně dohledatelný tady ty vejšky, ale jo, zase bylo to na dálku prostě a to, ale vzhledem k tomu, že to řeklo několik těch holek, který ho jako sledujou, tak si myslím, že je to jako taky takový jako argument, jo. Ale tohle jsou prostě věci, které nemám podložený, nemůžu je nějak dokázat tady to, tohle, že mám v hlavě, co si jenom pamatuju, takže to jako bych úplně na to nedával, ale je to jenom pro mě takový, že mi to vnutilo, že to asi úplně nebylo ono. Jo, teďka vám tady pustím video, který jsem točil, jak jsme tam šli vlastně k tomu, pod tu jakoby pod tu střechu té harfy, kde se vlastně jde do outučka a takhle, je tam vchod harfy, tak tam jsme šli a on tam hrál nahoře. Byla tam stage postavená, plameny, jo, ohňostroj, tohle to velký, jo, jako to už mi taky sedí trošku na Kazmu. Ale jak jsme tam šli, tak prostě já jsem to přiblížil a jak jsem to projížděl, jak jsem stříhal to předchozí video, tak jsem si všiml, že
vlastně on jak tam hraje na tu kytaru, jo, tu akustickou verzi, to Love Yourself, tak je úplně mimo rytmus, jo, a jako dělá tam úplně tady to, jo, což je úplně jako, to mi taky úplně nesedí, jo. Jako tady to je dokazatelný, že si myslím, že hvězda takovýhleho jako kalibru, jako je Justin Bieber, by jako měl mít nějaký hudební jako sluch, jo, si myslím, a měl by to nějak vnímat, a ne, že tam bude dělat tohle z toho jako úplně jak nějaký metalista, jo. Takže kor při akustický verzi. Další věc, která v tom videu je, nevím, možná jste si to všiml, jak jsem na to teďko pouštěl, je to, jak tam jakoby natáčí ten kameraman, jo, drží prostě zrcadlovku. Což jako si myslím, že taky úplně, i když zrcadlovky se natáčí nádherně, ale myslím si, že zase, když by se dělal něco takovýhleho, to točí asi na něco jiného. Těžko říct, jo, je to zase takový prostě jenom moje to. Ale ta práce toho kameramana, jo, on tam že hraje Justin Bieber, má natáčet toho Biebera, jo, to je... To je jenom můj takový dojem, má natáčet toho Biebera a najednou z ničeho nic vyletí prostě rachejtle a ten kameraman, ten foťák veme a najednou to prostě strhne nahoru, což jako mi přijde, že strhává ten dojem jako takovej, jakoby chce zaznamenávat to, jak jakoby v uvozovkách zpívá, že je tam fakt on a že je tam i ten ohňostroj, jo. Takže že je to něco velkolepýho, že prostě, že to dostane, to je takový můj dojem, jo. To zase do toho nebudeme zabírat úplně a myslím, že to taky jako o něčem svědčí. Teďko se dostáváme úplně k tomu nejlepšímu, jako asi bych to nazval důkazu, jako že nešlo o toho Justina Biebera, ale týká se to hudby, která tam hrála, říkám záměrně hrála, protože to je puštěný cover z BBC Radio 1, jo, který tam hráli, prostě měl nějakou session, hrál tam live písničky, jo, na akustický s nějakým týpkem, takže je to, tady to mi teda nejde do hlavy, protože se bych čekal od jako Kazmy a Kazmova týmu jako One Man Show, že to líp propracujou a ne, že dají první písničku úplně, která jako se dá dohledat a prostě je docela fakt dobrá, že se to, já jsem si to třeba pouštěl několikrát, jo, jako předtím, když už to bylo, takže o to víc mi to přišlo podobný, že to odnikaž znám a díky tomu jsem zadal do YouTube Justin Bieber Love Yourself Acoustic, jo. A tohle, co mi vyjelo první video, na to kliknul jsem a říkám, to je úplně stejný. Prostě úplně stejný, jo. Jak tam bouchá na tu kytaru, ten, co tam hraje a tohle, co, tak to jde slyšet i v tom videu, jak já jsem natáčel, tak prostě to tam jde slyšet, jako jo. Takže to je úplně na chlup stejný. Já vám to pustím nějaký vystříhaný, jakoby verze za sebou, co jsou, jak mám video, co já jsem natáčel a to, co je v tom BBC One. Jo, je to fakt úplně totožný, protože to musí slyšet i hluchý, jo, jako. And I didn't wanna write a song. Cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't, but I still hear my phone up. And I didn't wanna write a song. Cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't, but you still hear my phone up. My job, and she was going home, now I know. My job, didn't see what's going on, but now I know. Going on, now I know. I'm mad at Stephen. The way you look at mine, so baby, you should go and love yourself. I'm mad at Stephen on my own. If you like the way you look at mine, so baby, you should go and love yourself. Do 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 do. No, že tady to mi přišlo jako takovej největší, jako úplně takový fail, no jako co bych řekl. A k tomu výstupu před hotelem Four Seasons se nebudu asi vyjadřovat, protože se tam nebyl. Nicméně víme už jakoby z předchozích videí od Kazmy, že pro Kazmu není vůbec jako těžký se do Four Seasons dostat, jo. Protože v tom videu s Katy Perry to byl stejný hotel, dostali se tam, odvezli to tam, prostě jo, ty lidi a tohleto, takže to je, to si myslím, že
nemám vůbec cenu řešit, navíc to o tom psal i za nějaký jako bulvární ty, že to prostě byl Kazma a tohleto, takže už je to takový profláklejší na Kazmu a na jeho týmy to přijde prostě málo, nevím. Třeba to nebyl Kazma, jo? Těžko říct, to prostě nedokážu odhadnout. Kazmu jsem tam nikde neviděl. A ještě jedna věc vlastně, když odjížděli s těma autama, tak je video, to já vám to sem hodím, že odjíždí vlastně to, ten S-kovej Mercedes. Před ním je snad, já nevím, co to je, prostě ten větší, ta dodávka, ten Mercedes černej. A ještě jak odjížděj, tak ještě nejsou zavřený dveře, což mi přijde taky trošku divný, jo. To je prostě jak kdyby něco natáčeno, nebo to bylo narychlo a tohleto, ale to je zase, to je úplně jakoby minimální věc, která jako může se stát a nemusí, že jo, to je prostě to, ale můžu vám to sem hodit, že odjížděj a jsou tam vidět otevřený dveře, jo. Což mi nepřijde úplně jako, když by někoho vezli, koho mají ty šoféři víc, tak určitě nebude odjížděj ještě než jsou zavřený ty dveře, jo. Takže tohle to by bylo asi všechno tady k tomu videu. Důvody, proč si myslím, že to byla taková ta Kazmovina, jsem vám řekl. I ukázal si myslím. Určitě mi dejte dolů do komentářů vědět, jaký na to máte názor. Jestli s tím souhlasíte třeba tady s tím videem a s těma jakoby důkazama, že to byl Kazma, tak dejte určitě palec nahoru. Nezapomeňte mě sledovat na sociálních sítích, jako je Twitter, Instagram a tedy. Linky máte dole. A já jsem sám zvědavej, s čím prostě Kazma přijde, takže jestli já fakt všechny dostal úplně tolik, nebo ne. To bylo teda všechno, mějte se hezky a čau.